Vážení diváci, vítejte u našeho pořadu Tělo života s Milanem Kohnem a pozdní večery zdravého strnavovování. Dlouhou dobu jsme se neviděli. Já se dneska večer těším na Máme rádi Českou. Venku je to hrozný. Venku jako by se strhli a rojili všichni čerti. A co dnes budeme mít k večeři? Zatím je tu ještě prázdný talíř. Co to je? Arašídy pražené, nesolené. Pane bože, to jsem si asi mohl udělat krupicovou nebo hrachovou kaši. No tak to zkusíme. Jak bývá tohleto. Nevím, diváci, to se nedá jíst. Já si myslím, že si nakonec dneska namážu chleba s ovocnou pamazánkou. To bude nejlepší. Tak se na vás budu těšit zase příště. Váš Milanko. Ježiš, to taky nějak smrdí.